auto je třeba pečovat, tak jsem se rozhodl, že ho dneska najedu u mej. Já auto jezdím mej do myčky, protože na mytí houbou a vodou nemám prostě čas. Vždycky auto umeju a pak je třeba uklidit bordel, lisát a vyházet odpadky. Krabička od cigár, papír, KitKat. No a vždycky, když uklidím auto, tak neuběhne ani den a stejně je zase bordel. Nejhorší na tom je, že vždycky, když zajedu do myčky, tak další den je hnusně a začne chcát. No a co vy, jezdíte mít auto do myčky, anebo si ho myjete sami? Právě mě předjel Ford Mondeo Kombi. Zdáčí mu nestačí. Tohle auto prostě nejede. Když to tady neznáš, tak se nejezdí. Spousta lidí nejezdí do myčky, protože říkají, že jim ty kartáče poškrábou vlahku. A radši si to auto mejou sami. Je to úplně jedno, jestli jezdíte do myčky, nebo si to mejete sami, protože pak stejně zaparkujete u Kauflandu a než si koupíte 3 rohlíky máslo a šunku, tak vám to tam stejně někdo objede, takže... Auto už se suší a my pojedeme.